Uplynulý měsíc byl v kulturním centru v Bílině, co se kultury týče, opravdu velice zajímavý. A ne jinak tomu bude i v měsíci březnu. S kulturními pozvánkami kulturního centra Bílina na měsíc březen právě dnes přichází Martina Aubrechtová. Určitě jste i na březen připravili nějakou výstavu. O jakou se jedná? Ano, chtěla bych na březnovou výstavu pozvat všechny, kdo se zajímají o život herečky Dany Medřické. Letos slavíme 100. výročí od jejího narození a její syn Václav Vidra byl natolik ochotný a vstřícný, že nám zapůjčil spoustu soukromých věcí. To znamená, třeba i máme její pas, máme její zrcátka, přivezeme kostýmy, v kterých hrála. Takže si myslím, že ta výstava bude hodně zajímavá a myslím si, že jméno Dana Medřická si to zaslouží. A od kdy do kdy se bude výstava konat? Výstava bude od, nebo respektive vernisáž začne 4. března a výstava bude pokračovat od 5. března do 29. s klasickou standardní otvírací dobou. To byla tedy výstava a co koncert? Ve výstavní síni nechceme jenom vystavovat, chtěli bychom tam také provozovat jinou kulturní činnost, to znamená, že na 9.3. jsme si připravili ve spolupráci s panem Tomášem Bobrovnickým koncert Stevie Bigmana Claytona a to bude pro milovníky trošku takového specifického žánru, takže určitě 9.3. od 19 hodin ve výstavní síni u kostela. Vím, že na měsíc březen chystáte také pohádku pro mateřské a základní školy, je to tak? Ano, na 16.3. připravujeme pohádku Čerta Káča. Připravovali jsme pouze jedno představení, v tuhle chvíli je představení vyprodáno od 9 hodin, a tudíž jsme připravili nebo doobjednali ještě jedno představení od 10.30. A není to určeno pouze školám a mateřinkám, ale jsou zvány i maminky na mateřské, babičky, hlídačky. Takže určitě, pokud chcete zabavit svoje děti dopoledne, tak je to představení Čert a Káča. Tak to byla pohádka Čert a Káča. A co pravidelná nedělní pohádka bude připravená i v březnu? Ani na to jsme nezapomněli. Divadlo Skaláček připravilo tentokrát pohádku Zvířátka a loupežníci a tu budeme uvádět 22. března od 15 hodin standardně, jak jsou zvyklé děti vidět. Takže určitě je zveme. Bude připravená v měsíci březnu také nějaká tematická zábava? My jsme si mysleli, že už nebudou tematické zábavy, ale nakonec jsme si řekli, že co nám tady na programu trošku chybí, tak je zrovna country. Takže jsme si připravili na 21. března country zábavu, kde zahrají Desperádi a vystoupí Mix Dance z Krupky. Takže ano, a vítáme country oblečení. Co připravilo kulturní centrum v Bílině na měsíc březen v rámci abonma? Tentokrát je to divadlo Járy Cimrmana, Záskok, ale tam musím zklamat ty, kteří by si chtěli koupit ještě vstupenky, protože během jediného dne bylo vyprodáno, což se dalo očekávat. Už tedy víme, co je pro vás nachystáno v měsíci březnu v kulturním centru v Bílině. A teď už je jen a jen na vás, co si vyberete. Hezké kulturní zážitky!